slova, turné hra nebudu, jsem tam a hlavně turné budou třeba za měsíc. Od čempa. Fuj. Aha, to není stream sniper. To je jenom tapek, co se neumí hýbat. Kurva, ty kunda. Aha, pickaxe mi. Chápavý jedinec. Ty pičo, se posral někdo? Máte si ty slabé kokote, 3-0, kamo, vyser se na to. Proč to, já hraju NA, Oh my god, oh, já to můžu vyhrát tenhle fight. Tak jo, no. Jo, tak to... proč takhle hraješ? Já vím, že jsi týkou mě, já to vím, kámo. No way. Kámo, co mi ještě dal, ty vole? Třeba si za ty týpeně malem vyjebal. Ze zelenou makeshift mě dal tolik? The fuck? Můj mladý rapper, co? Ukaž se! Tady jsem! Prosím, jeď sem, prosím. Máme ten píču s celým autem a došel mu Benal, takzvaně. OK, tak pojďte vy, kundy. Tohle si užiju, boys. Kde je? Tady je. Oh, minus 60! Oh, shit! Tak to mě fakt mrzí, chápeš? Kecám, ty kokové. Vylez. Bu, o, minus dalších, o, můj bože. O, Greg, co? Ne! Kam prostě... Ne, já mu prostě nechám jedno. Toho tej... já nevím. Jak mu můžu dát za 43? Jak mu můžu dát za 43 prostě? Já doslova tou modrou pampou... Já tou modrou pampou dávám větší damage než tady tou sračkou, kámo. Já doslova s modrou pampou dávám za 100 do těla a s tím hledám tohle. To co? Ty kunda, já jsem tě slyšel. A schoříš, vole. Kam utíká? Nevidím. Ty píča, mám jaký sluch, kurva. No, samozřejmě. Ježíš, to co je, ale body se ještě neresetovaly. Oh, shit, bro. A zapálíme. What the fuck is this? To mi padá na najetýho, kurva. Já nejsi v zóně, ty taky na čau. Jebem to. No teď už to moc nemůžem jebat, že jo. Dík za saba, jdem na to kouknout. Kam nestřílej mě, kamo, ne, ok, jsi šaloupej prostě. Já nevím, já ty lidi fakt nechápu, kámo.
Jako dobrý, moje chyba, že jsem tě začal fightit, ale bráško, proč bys mě kurva střílel, čum na tu zónu. Jako na konci dne, já stejně vyhodím tebe. Jako já tě vyhodím, kámo, nestřílej mě. Luxany, když zaopět novýho saba šepeň, díky. Jako já ho vyhodím, já nevím, jestli mu to dochází, jako, takže tím, že bude střílet, se jenom zpomaluje a bude to ještě horší pro něj. No a jsme tady. A už to je tady, no. Minus 60, jen tak zlehka. Jak mě... Jak mě tohle hitlo? Musím se přebít. To co je do píči, kurva? Jež, ok, dobrý, no. Mám 150 matra. Kamo, můžeš to nechat? Ty píče, seš... Zále, extrémně cringe. Vyhul mi, kámo. Pohul. Obzajím, díky moc za toho sama šéfa, díky. Poslední se v tohle streamu. Shit, nový king. Nemám matro, ale... Musím farmit. O! Bráško. Nechceš mě odevzat tvůj loot dobrovolně? O, pičo. OK. Ty pičo, to je broken. Já mi tě líto, actually. Not gonna lie, jako no. To broken kokotina, no. Žebrák celkem. Kámo, každý streamer je žebrák. Doslova streamer je žebrák na internetu, kámo. Tf. Kámo, takže mě sledujete, dáte suby a tady to, tak mě jenom motivuje a můžu díky tomu streamovat díl a častěji, chápeš? Já mám zónu, ne, tady, či? Jako ten jeden týpek by měl být easy, protože se schovává, ale... Tohle je docela cringe, jako no, tady ten borec. Haló, týpku. Kamo, má tam zónu? Nemá, ne? No, není tam. Dobrý, já se budu muset pušnout, jinak tahle hra jako bude trvat jako kot. Já nevím, jestli je v té base. Vypadá, že ne, už by mě asi střílel. Ne, on tam fakt, kamo. Za prvý seš mimo. Točně jako seš nějaký king, bro. Za prvý seš mimo a můžeš mě říct, jak jsi mě dal za 100, to máš zlatý spas, nebo co? Okej, ty abys neotravoval, tak tě tady trošku zaneprázdním. Ježiš. To on tam má zónu, vole. Kamo, jak hraješ? Víš co, já tě mrdám. Buď chceš fightit, nebo utíkej do píče, já tě tady nebudu hledat v pojebaný stavbě, ty kokot. Ty budeš pořád editovat dolů jak pičus, kámo. To mi třeba vyhul, víš co? No a holdi mě, kámo, ježíce se žaloupej. Jako ten typek dostane hold? Pojď. Pojď týmovat se mnou na něj. Pojď, dělej. Nestřej po mně, bráško. No, klidně si tu nevím, to mě upíči. Nechceš, že se mnou vyholdit, ale... Jo, aha, kurva. Hej, nek mojeho kámoše! Ty kundo! Dělej, zabij ho, já ti věřím. Zabiješ ho. To musíš dát, kámo.
Ok, aquí pongo yo. GG, bro. Netej Ben. Tisíc na streamu, let's go. Zdravím všechny, díky, že jste to udělali za followers. Netej Ben.